nevystačí. Potřebujeme znát přesný tvar těch píků a z toho, jak jsou široké nebo jak navazují jeden na druhý, v tom určujeme, kolik je tam nečistot, kolik je tam kyslíku například výtečného a tak dále. Takže už jsme na 660. Je to vždycky tak, že to infračervené světlo, které tam